Dočká se Praha konečně nové rady. Jaká je strategie územního rozvoje hlavního města? Jaké výhody spatřuje vedení metropole v pražské developerské společnosti, která by měla postavit 8 000 bytů na městských pozemcích? A jak se změní pražská doprava? Hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas Plus, je dnes Petr Hlváček, architekt, urbanista, pražský lídr STAN, náměstek primátora pro oblast územního rozvoje a územního plánu. Vítejte ve studiu, dobrý den. Dobré odpoledne. O novém složení pražské koalice už je zřejmě jasno. Za týden 16. února byste měli zvolit radu a primátora. Do té doby tedy stihnete podepsat koaliční smlouvu. Určitě, máme to v tuhle chvíli naplánováno na středu dopoledne před zastupitelstvem. Primátorem bude podle dosažené dohody Bohuslav Svoboda z ODS. Spolu tedy připadne v radě 5 pozic, včetně primátora. 4 místa v radě obsadí Piráti, 2 místa připadnou STANu. Vy zůstáváte na pozici náměstka pro územní rozvoj a dosluhující primátor Zdeněk Hřib za Piráty bude prvním náměstkem pro dopravu. To jsou jedny z nejvýznamnějších postů v radě. Chápete to jako jasné vítězství? Tak je to rozumná dohoda partnerů v koalici a věřím, že vlastně můžeme se spoustou projektů pokračovat dál a že na spoustě projektů budeme muset najít shodu s kolegy ze Spolu. Takže určitě je to o nějaké kontinuitě a vítězství to bude, až za 3,5 roku skutečně něco dokážeme. Proč to vyjednávání trvalo tak dlouho? Sám říkáte 3,5 roku, takže půl roku už jste ztratili tím jednáním. Myslím, že na začátku toho vyjednávání byla situace, kdy kolegové z části Spolu, konkrétně ODS, protože KDU a TOPka byla v původní koalici, vlastně cítili poměrně velké antagonismy s tou tehdejší radou a byl vlastně před náma takový proces hledání těch styčných bodů. Myslím, že se to vlastně povedlo, že když jsme si dali na stůl jako konkrétní projekty, tak jsme překvapivě třeba našli shodu. A čím to, že jste se vy osobně netajil svojí malověrností, ještě na sklonku roku jste věřil, že se Spolu domluví na spolupráci v Praze s hnutím ANO? Tak já jsem to říkal hlavně proto, že jsem to nechtěl a že jsem dělal všechno pro to, aby se to nestalo a pro to, aby se STAN nestalo součástí koalice s ANO. A myslím si, že ten vývoj ukázal, že to byl správný postoj. A jak velké jste museli udělat kompromisy, abyste tedy dosáhli té dohody? Tak my jsme se hlavně začali spolu víc intenzivně povídat. Jo. A já jsem vždycky říkal, pojďme si dát na stůl ty vlastně konkrétní témata města, konkrétní projekty, městský okruh, železnice, tramvaje. A myslím, že výsledkem je, že si rozumíme třeba i v cyklostezkách, které v Praze jsou potřeba, jenom třeba mají nějaký charakter. Takže programové prohlášení nebude problém? Teď máme programový teze, které jsou v podstatě zveřejněné, už vlastně spoustu lidí zná. Ty myslím, že dávají určitý zásadní rámec. Říkají třeba, že pokračujeme s metropolitním plánem, říkají o tom, že podporujeme všechny druhy dopravy s důrazem na veřejnou dopravu a s tématem vlastně sklidnění centra. A tyhle ty programové teze musíme rozpracovat do toho programového prohlášení. Tam určitě bude debata, ale když si uvědomíte, že vlastně v tuhle chvíli máte na tu práci 3,5 roku a experti ještě škrtají ten poslední půl rok, protože říkají, že už je předvolební kampaň. Takže 3 roky a není čas teď. Když si vemete v rodině, co stihnete v rodině za 3 roky, tak je to určitě omezený limit. Já se ještě vrátím k tomu vyjednávání, protože Spolu se vzdalo plánu na vytvoření nového superradního pro investice. Proč tento nápad nebo požadavek pro vás byl nepřijatelný? Tak on ta první debata byla o těch počtech. Když se vemete, tak Spolu mělo vlastně podobný počet mandátů jako Piráti a STAN dohromady a my jsme hodně zjednodušeně říkali ano, primátor je sice v tom pražském nebo v tom českém kulturním prostředí první mezi rovnými, ale je to primátor, má právo veta a je to z hlediska veřejnosti významná osoba. Takže jsme říkali, buď má jedna z těch významných stran
primátora a pak nemůže mít 6 radních, a nebo má 6 radních a nemůže mít primátora. Ale zároveň jsme respektovali, že jako vítěz voleb, což Spolu bez sporu je, má prostě nárok na primátora, a z tohohle vlastně na začátku bylo spoustu debat o tom, jak to jako ustanovit, a nakonec to, co my jsme za STAN vlastně promovali od začátku, ta verze 5.4.2 našla svoje uplatnění. Už je tady hotovo, Piráti ještě pořádají vnitřní referendum. Co když dohodu členstvo neschválí, nebo myslíte, že je to jenom formalita? Takhle, určitě nechci kolegům Pirátům ani trošku zasahovat do toho hlasování. Je to testují systém, který jiné strany nemají, ale většina těch jejich hlasování dopadla vlastně velmi jako prakticky a rozumně. Čili trošku se to někdy demonizuje, to pirátské hlasování, ale já nemám povědomí o něčem, kde by došlo k nějakému rozhodnutí, na kterém by takzvaně rozum zůstal stát. Do jaké míry tlačili vaši kolegové straničtí, ti, kteří jsou v té vrcholné politice, na to, aby skutečně rada vznikla, často se to opakuje, na půdorysu vládní koalice? My jsme za STAN měli jako velký respekt, myslím, že všichni lidi, co vlastně pracovali v té předvolební kampani, na té kandidáce, odvedli velký kus práce v poměrně těžkých podmínkách. My jsme měli velký respekt a podporu, a samozřejmě jsme všichni vnímali, že by to bylo vhodné mít ten vládní půdorys, protože Praha prožívá vždycky v té legislativní oblasti, ale praktický určitý takový jako pocit, že ten parlament Prahu nevnímá dostatečně vážně, přestože je to vlastně hlavní město. A žádný nátlak jsme nepociťovali. Naopak, vždycky, když jsme potřebovali s něčím pomoct, tak kolegové z centrály vždycky přiskočili. A nevím, jak to bylo v ostatních stranách, ale my jsme to vnímali jako téma, něco, co by bylo vhodné pro Prahu, ale určitě ne příkaz. V 11 člené Radě Prahy nebudou mít zastoupení lidovci. Proč? Kolegové ze Spolu vlastně měli těžkou situaci, která spíš prodlužovalo tu poslední fázi těch jednání, protože oni v určité chvíli zodpovědně řekli, ano, nás bude 5, ale vlastně uvnitř těch 3 stran hledali to nejlepší řešení. Už si myslím za mě, to myslím, že nic neprozrazuju, už to tak vypadalo, že jako velkoryse ustoupí ODS, který vlastně ale tu kampaň odtáhli úplně nejvíc a v poměrně poslední fázi naopak velkoryse ustoupilo KDU, takže bylo to úplně jednoduše, když máte 3 partnery různě velký s různým zázemím a vlastně je trošku jinou filozofií těch stran, kdo vlastně nabídne to svoje místo, protože jejich původní představa byla 3-2-1, 3 ODS, 2 TOP 09 a jedno místo KDU. Hostem je dnes pražský radní za STAN Petr Hlaváček. I vaši oponenti oceňují to, co už jste řekl, zachování kontinuity, zejména v oblasti územního rozvoje a územního plánu. Nevím, jestli se někdy v minulosti stalo, že by zůstal na stejném postu tentýž člověk, ale co to přinese, ta kontinuita, jak to vidíte vy? Takhle, já to vnímám pozitivně, protože já jsem se vlastně rozvoji a Praze věnoval už na fakultě a na JIPRu předtím, čili je to taková dvojitá kontinuita. A když si uvědomíte ty známý čísla z novin, kde je debata o dostupnosti bydlení a o tom, že mladí jako nemají kde bydlet, tak je tam vždycky ten termín, že stavební povolení v Praze trvá 8 až 12 let. Neboli, to je pravda, ne? Neboli to jsou 2 až 3 volební období. Jo. A když vlastně ten náměstek nebo radní podle toho, jak je to nastavený, se jako do té situace dostává a vlastně hledá ty jednotlivé vztahy ve městě. Praha je složitě organizovaný město, 57 městských částí. Je tady téměř 1200 politiků v Mnichově, který je větší, je třeba těch politiků zhruba 600. Jo. Čili
je to velká ztráta času. Čili co je výhoda, je, že většina těch projektů a těch přístupů může pokračovat, že vlastně většinu těch kolegů na městských části zná, oni znají mě, vědí, co ode mě můžou očekávat a vědí, že mým krédem je vždycky s příslušným starostou nejdřív hledat ty shodné místa a spolupracovat než rozpory. Metropolitní plán se projednává už od roku 2012. Proč tak dlouho? Je to velmi složitý materiál, v kterém my jsme v tom minulém volebním období šli do toho s krédem, že ho musíme důsledně projednat se všemi městskými částmi i s veřejností. V tuhle chvíli se vypořádávají ty připomínky a my máme vlastně koaliční dohodu, že v tomhle volebním období ho doprojednáme a schválíme. Jaká je vaše vize, jakou chcete mít Prahu, jak vypadá dlouhodobá strategie? Tak Praha je kouzelná v tom, že kombinuje vlastně strašně silné prvky modernosti a současnosti a zároveň historie. Jo. A v tom je taky jako konflikt v tom rozvoji, protože vy na jednu stranu přirozeně chráníte tu kvalitu, která je všude kolem nás a jestli jste na starém městě na Vinohradech nebo vlastně i na kvalitním sídlišti, tak vždycky je tam nějaká kvalita, ale zároveň do Prahy přichází každý rok asi 10 000 lidí a to není jenom tak, jako, že přijde 10 000 lidí, to znamená, že se jako 30 000 lidí vystěhuje a 40 000 přistěhuje, čili Praha je velmi dynamická. Každý den překračuje hranice se Středočeským krajem 200 až 300 000 lidí podle toho, jaký je to den a jestli nejsou prázdniny. Je to velmi dynamický region, jo. Čili Praha musí stavět, musí připravovat obytné stavby a musí vlastně se všemi lidmi, ať jsou to městské části nebo obyvatele, projednávat tu změnu. Jo, a to je složitý proces. No dobře, trvá to už přes 10 let, jak říkáte, možná 3 roky to ještě potrvá. Když jste na místo prvního náměstka v roce 2018 nastupoval z pozice ředitele Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, tak jste si přece vzal transformovat, teď cituji vaše slova, rozvoj a Prahu na fungující světovou metropoli. To podle vašich představ spočívá v čem? No, musím říct, že mám určitou shodou okolností jako podporu ze včerejška, kdy jsme byli přítomně podepisování memoranda s EUSPOU, se smírnou agenturou, kterou podepisoval pan ministr Stanjura a Martin Kupka. A tam od novinářů padl dotaz, jestli ti kolegové, kteří tam pracují v té EUSPě, což jsou asi ze 75% cizinci, jakým způsobem přistupují k Praze. A ta odpověď byla, že ji vnímají jako významnou metropoli a že vnímají, že by měla být jedním z center vesmírného výzkumu. Čili záleží, na jakou oblast se zaměříte, ale v té vlastně takové jako kulturně technicko-filozofické rovině Praha bezesporu významným centrem je. Chceme to podpořit například Filharmonii, což je jako také koaliční dohoda, že tuto stavbu podporujeme. Platí, že chcete výrazně omezit automobilovou dopravu v Praze? Mají proto vaši koaliční partneři, zejména z ODS, dostatečné pochopení? Já si myslím, že to velmi souvisí s těmi termíny, jak jsem říkal, toho stavebního povolení 8 až 12 let. Všechny velké města směřují k obytnosti a směřují k tomu, že ve městě město má být primárně obytné. A automobil je nástroj nějakého pohybu, je na tom založena současná společnost na té mobilitě a nemůžete to snadno škrtnout. Ale jestli jako chystáte skutečně jako větší obytné město, tak musíte chystat okruh, musíte chystat propojení železnicí, musíte stavět další stanice metra a musíte přemýšlet nad principy parkování. A v konečném důsledku to město bude víc a víc obytný a musí se hledat rozumná cesta na základě volby, jak se v tom městě pohybet. A to je preference té veřejné dopravy. To není žádný tajemství, žádná alchymie, tak to postupuje Paříž, Kodáň, Hamburg.
Posloucháte 20 minut radiožurnálu se Staronovým náměstkem pražského primátora pro územní rozvoj Petrem Hlaváčkem za STAN. Budete pokračovat v projektu pražské developerské společnosti, která připravuje stavbu asi 8 tisíc bytů na městských pozemcích. Proč chcete stavět, tak říkajíc, své pomocí? Umí být město efektivnější než developer? Takhle. Všechny zahraniční zkušenosti říkají, že jestli se chcete vypořádat s krizí vlastně dostupnosti bydlení, tak musíte stejně jako v přírodě postupovat mnohodruhově. Musíte podporovat ty soukromé investory, musíte třeba debatovat příkladně třeba i s církvemi, jestli nemají stavět, a musíte stavět i jako město. Jsou to prostě mnohodruhové přístupy. Musíte podporovat takzvaný baugruppe, družstevní bydlení, a to všechno začíná přípravou území. A my jsme ve fázi, kdy jsme si udělali analýzu vlastně všech městských pozemků a řekli jsme, nebudeme je prodávat a budeme tam vytvářet městské projekty. A teď jsme ve fázi, že máme za sebou asi 3 architektonické studie, množství změn územního plánu, spolupracujeme s fakultou architektury, máme velký projekt na Palmovce, hned vedle té EUSPY, máme velký projekt na Nových Dvorech a skutečně v různé fázi přípravy chystáme asi 8 tisíc bytů. Kdyby měli stát? Tak asi ty největší objemy jsou na těch Nových Dvorech, to je na stanici metra, a tam předpokládáme, že jeden z projektů začneme stavět v tomhle volebním období, a vlastně v každém tom území máme projekt, který bychom rádi zahájili teď, prostě v tomto čtyřletém období. Rozumím, co se dá udělat pro rychlejší výstavbu v metropoli? Je to především ta koordinace. Jo. My když jsme vlastně začali třeba pomáhat koordinovat území na Orlánském ostrově, kde je stará smlouva s městem, se soukromým investorem, tak ten investor narážel vlastně jenom na obstrukce. My jsme vlastně jako město zpracovali regulační plán, to bylo ještě před námi v náměstkyně Kolínské, a ten regulační plán vlastně pomohl udělat tu dohodu území, to, že vlastně lidi vědí, kde co bude stát, jak budou široké ulice, jak to bude vysoké. Městská část vlastně tomu rozuměla a teď se tento plán vlastně jenom naplňuje domy. A to je první krok. Druhý je ta městská výstavba a třetí je hledání podpory třeba toho družstevního bydlení, kterému se budeme teď ještě dál věnovat. Jak ale urychlí to stavební řízení? Sám říkáte, že to trvá 8 až 12 let. Je to hodně na stavebním zákoně, to je asi na samostatný pořád, tady jsme potřebovali ještě 1,5 hodiny. V tuhle chvíli je v parlamentu úprava stavebního zákona, je k tomu nějaký pozměňovací návrh. Je to poměrně složitý proces, uvidíme, jestli ten stavební zákon pomůže tomu zrychlení, ale hrozně moc tomu může pomoct město, tou koordinací, větším tlakem třeba na TSK, aby dávalo rychlejší odpovědi žadatelům a vůbec takovým pozitivním přístupem ke kvalitnímu stavění. Pomohlo by to urychlení stavebního řízení snížit ceny nových bytů v Praze? Tak určitě každá nabídka a poptávka je základní ekonomický pravidlo. My hodně říkáme, že není jenom důležité, jestli se staví, ale jak se staví, a je to i tlak vlastně na kvalitu toho vystavěného prostředí, ale nabídka je základem. Vy jste deklaroval, že v politice nechcete zůstat na věky, ale že hodláte dokončit velké změny Prahy, které jste začali, rozpracovali a připravili, a že chcete být u toho až a pohlídat tedy, aby se to dokončilo. To má být kdy? Kdy bude hotovo? Tak Praha nebude hotová nikdy, jo. Ale k tomu směřuju to otázku. K tomu tý změně toho paradigmatu, kde vlastně se lidi neuvědomovali, že domy a vystavěný prostředí může být krásný, kde vlastně vnímali spíš jako sporný projekty, a tak myslím, že to se změnilo a že máme vlastně víc příkladů, kdy je architektura zajímavá. A dneska třeba turisti v Kodani jezdí za moderní architekturu, protože tam skoro žádná ta krásná stará, co máme my v Praze, není, nebo je jí velmi málo.
A to si myslím, že bude ten bod zlomu, až se podaří třeba na té Palmovce udělat městskou čtvrť se školou, školkama, parkem a lidi tam přijdou a půjdou tam na kafe nebo si koupit něco do potravin a řeknou si, aha, tak o tomhle ten Hlaváček mluvil. No, vy jste se zmínil o Vltavské filharmonii, ta by měla být dokončena v roce 2032? Ano. Tehdy bude hotovo? Mám pro vás volňásek nachystaný. Je to velký projekt, chceme začít stavět v roce 2028, řešíme otázky financování, teď se dodělává studie, na jaře ji znovu představíme vhodnou formou, protože o tu filharmonii byl velký zájem, ta výstava byla navštěvěná jako asi 20 tisíci lidí v návštěvníky. A těším se, že tu upravenou studii ukážeme, že vysvětlíme, jak jsme se popasovali s různými otázkami dopravy a bude se projektovat dál, tak aby se skutečně v roce 2028 mohlo začít stavět. Co tedy za sebou chcete zanechat, kromě té filharmonie, protože je tady Blanka, tančící dům, to je možná poslední taková, řekněme, výrazná výjimečná budova, která v Praze byla postavena. Tak těch budov zajímavých, třeba Fakulta architektury nebo Národní technická knihovna je víc, ale v tom centru skutečně ta současná architektura proti první republice, kdy vznikaly domy jako Mánes nebo obchodní dům Baťa na Václaváku, takový jako symbolický v domy moderní architektury, tak těch skutečně není tolik. Ale on je větší vlastně zájem o to, o ty veřejné prostranství. Jo. A v tom si myslím, že se odehrálo už hodně. Máme Václavák, chystá se přestavba v horního Václaváku a filharmonie se určitě stane takovou jako tváří a obrazem Prahy 21. století. Jak se má změnit doprava? Sice to není hlavní vaše doména, ale určitě to s tím souvisí. Doprava, stavění, rozvoj, to je vlastně jedna oblast, která je prostě kvůli složitosti rozdělena do víc gescí. Určitě je potřeba dodělat ten městský okruh, je potřeba pracovat dál na tom vnějším okruhu, ale významným způsobem spolupracujeme se správou železnic a s ministerstvem dopravy na takzvané metru S, neboli železničním spojení 2. To je podzemní propojení pod Prahou a velmi tlačíme na propojení té veřejné dopravy navzájem železnice, metra, tramvají a to je cesta k tomu sklidnění. Jo, velmi kvalitní veřejná doprava je hlavní směr sklidnění dopravy ve městě. A potom Praha je specifická velkým používáním pěší dopravy. A pěší je potřeba chránit a zlepšovat to prostředí pro to, aby se mohli pohybovat ve městě. A čeho se dá tady podle vás dosáhnout za toto volební období? Sám jste vypočítal, že máte před svou zhruba 3 roky. Myslím, že určitě budeme mít územní rozhodnutí na ten městský okruh, který je velmi kvalitně zpracován bývalým primátorem Honzou Kaslem a věřím, že obrovské množství lidí vlastně přivítá to řešení, takže určitě budeme mít územní rozhodnutí a mohla by se v dalším volebním období ten městský okruh začít stavět a určitě dojde k průlomu těch veřejných staveb správy železnic a k dalším budování dalších tramvajových tratí a trolejbusových tratí. Hlavním předpokladem je, ale byste tedy toho 15. podepsali koaliční dohodu, ale tomu asi už nic nebrání, jak jste řekl. To byl ve 20 minutách Radiožurnálu pražský radní náměstek primátora pro oblast územního plánu a rozvoje Petr Hlaváček za STAN lídr STANu v Praze. Děkuji za rozhovor, ať se daří, mějte se hezky, nashledanou. Přeju krásný večer v krásném městě.